Pane Ovtuchu, velká gratulace. Dají se vůbec na tomhletom výkonu najít nějaké mouchy, něco, co se v dnešním zápase nepovedlo? Já si myslím, že asi ne. Hráči perfektně splnili to, co jsme chtěli. Chtěli jsme být aktivnější. Potřebovali jsme k tomu samozřejmě některý hráči dotrénovat. Dneska už bylo vidět, že už jsme zase o kus dál a dali jsme rychlý 3 branky. Samozřejmě, že nám to dodalo sebevědomí. Kdyby se tenhle zápas třeba rychle prohrával, je to jiný zápas, takže kluci si to užili, lidi taky, a musím hráče pochválit za perfektní výkon. Vy jste s určitým záměrem angažovali Moskeru. Věděli jste, že je schopen až takhle skvělého výkonu? Takže on to ukazoval na Bohemce, ukázal nám to i v zápase tady s Viktorkou Žižkou v přáteláku, potom se trošku zatavil těma tréninkama, trochu zatuhnul, ale fotbalista to je, dneska řádil a tak zase řeknu, on je mistr Kolumbie, hráli ten super pohár jihoamerický, takže klobouk dolů, on hrál výborně. Bavili jsme se před zápasem, říkal jste, že ze všech hráčů, kteří odešli do Slávie, vám nejvíc bude chybět Karafiát právě kvůli rozehrávce. Dnes to tak ale patrné nebylo. Tak říkám, hráčům dodalo sebevědomí ty rychlé góly, Tyžany i Kačaraba hráli skvělý zápas, Mikula s Kostelníkem taky fantasticky, oba dva záložníci, hromada, ty defenzivní, Kamil Mara, taky výborně, ale samozřejmě strašně nám pomohlo právě kvalita Berana, Peška, Moskery a Jusufa na Hrotu a Jusufa potom dobře zastoupil Rambušici. Mluvil jste o určitém dotrénování, znamená to, že Jusufa, Moskeru i Peška, kteří střídali kvůli svalovým problémům, budete potřebovat ještě dotrénovat? Tak hráli to ve velkém tempu proti vysoce kvalitnímu soupeřovi, takže stálo je to hodně sil. Důležité je vždycky, když hráč jde dolů a má to plný zuby, než aby tam byl 90 minut a byl tam o ničem. Takže kluci to odmakali, odjezdili, my jsme strašně rádi nejenom za výsledek, ale i za to, že tímto zápasem jsme si trošku dodali sebevědomí. Bylo by strašně těžké dneska prohrát z Plzní a je pak do Budějovic a chystat se na pohár. Ukázali jsme, že ty fotbalisti jsou výborní a ten tým jsme možná schopni udělat dřív, než jsme si mysleli. We'll be right back.